Dneska jsem to s dalším videem a bude to My Morning Routine a bude to točit můj brácha, teď vám ho ukážu. Vlastně, no nemůžu vám ho ukázat, i kdybyste si říkali, už jsem převlačený, všechno, akorát převlačený jsou, jinak všechno. Brácha to teda bude točit a no to. Čekejte ještě. Tak. Nemám tam prst. No. Nebude, že ten tady jenom to tak chytne. Tak. Takhle. Jo. Převleku se s pyžama, ale mě to no nahoru. Takže, no, tak. Převleču se, postavu si postel. Neběžál, ne? Tak jakoby, abyste jenom tak. Si to stavím, takhle. Mě to očná, mě to ne. Tak tohle si jenom rychle. Tak, si budu něknout na počítač. Mě to. Tak, si budu něknout na počítač. Já to vám nebudu ukazovat, dneska je nebyla, že? Tohle takhle nesmíš. Když si nemá, co jste mohli vidět v room tour. Musíte dál. No. Tak. Na televizi. Protáhnu se. Netočné. Dám si tohle. Máš tam prst. Tenhle otlej. Už neschopný. Ale mě to člo. Ty prostě samka nedávej. No tak. Střihnu a dám si je tam. Už jsem zase tu. Tak. Pak udělám ještě že jakoby upravím tady. Tak. Smotám si na píčku, vlastně to ne. Učištím si zuby. A tak. A to byla celá my morning routine. Takže čus.